Co? Budu trénovat asi 40 minut, to je toho. Já to musím tak, ale tak musím zafixovat. A tam jsem dával kolik? 7. A je 307. To je Jo, to je to. Jsi short? Jsi shortka nebo super? 22 LR. To je ta výbitka, Brownie. Kdyby to pivo, Akorát na ten zásobník pořád nemůžu došáhnout. Těžké Já nedošáhnu. Jo, víš jako palcem. Taky to dělám levou rukou. Já když si ho vytahuju nebo Velký tak, palec. tak já mám vlastně zbraň. Ale, tady chytnu a pak si popnu. No, jo, tak si popnu, no, jasný. Jako takhle nedošáhnu. Mám taky krátký palec za to. Ale ono je to dobře, že třeba při té střelbě, aby si to třeba víš nevyhodil své volně. Můžeme, Jo, takže je to... Ano, to je... Italiani mají svoje značení, ne? Ty ale dobrý. Dobře to tam nasypal.